Jako první vystoupí pan magistr Václav Orcíger z Arniky se svým příspěvkem Dlouhé povolování výstavby v Česku, data, praxe, nová legislativa. Prosím. Dobrý den, ještě jednou děkuji za slovo i za ta úvodní slova. Děkuji také paní předsedkyni a výboru, že se tedy ujali tady toho semináře. Ten můj příspěvek nebude ani tak o té stávající podobě toho stavebního zákona, jako spíše o situaci, která panuje v oblasti vlastně nějakého datového základu, se kterým se, který vlastně vytváří nějaké výchozí know-how nebo výchozí diskurs, ze kterého je pak vlastně zpracovávána ta samotná rekodifikace a vůbec ten směr, v kterém je vedena. Ta prezentace vychází z naší analýzy, která se jmenuje identicky jako ta prezentace. My jsme se dovolili tedy rozdat vám tyto letáčky, měl byste ho mít každý a každá na svém sedadle, a můžete si tam všimnout, je tam takový drobný čtvereček, to je QR kód, s jehož pomocí a trochu snahy si můžete tu analýzu stáhnout z našich stránek. Měl by to, můj telefon to zvládnul a není nějak dokonalý, takže doufám, že se vám to podaří v případě vašeho zájmu stáhnout také. Ta analýza tedy představuje nějakou dílčí součást vlastně toho datového základu, řekl bych, nebo spíše nějakým způsobem supluje jeho absenci. Je to dílčí analýza, vychází z nějakých dílčích zdrojů, k tomu se dostanu, a my jsme se snažili tou analýzou reagovat právě na ten nedostatek určitých empirických analýz, které by vlastně na nějakém jasném kvantitativním podkladu byly schopny říci, co je tedy příčinou toho stále omílaného zdržování výstavby u nás. Ministerstvo pro místní rozvoj v rámci té přípravy rekodifikace tedy říká, že vychází z aplikační praxe, ale to neznamená, že to jsou nějaká jasná data. Je to prostě nějaký soubor diskuzí, který je formován vlastně určitým typem aktérů a na základě toho je pak také náležitým způsobem vlastně vychylován. Takovou premisou pro nás je, že vlastně právě faktická znalost těch příčin je tím klíčem, který může vytvořit optimalizovanou legislativu. Autorským týmem té analýzy byly dva sociologové a jeden právník, to je takový užší tým, a pak jsme tu analýzu konzultovali s dvěma dalšími právními experty a jednou architektkou. Ta data, ze kterých vychází, pochází od stavebních úřadů a na jejich základě identifikuje tedy některé z příčin, alespoň tedy dle tvrzení těch stavebních úřadů. My jsme vědomi, že vlastně pro komplexní analýzu je to málo. Je třeba zkoumat i kvalitativně i ty další aktéry. Nicméně může to něco napovědět, může to ukázat nějakou situaci, s kterou se ty stavební úřady potýkají. A myslíme si, že ta analýza může sloužit i jako vlastně námět pro další výzkum právě těch příčin zdržování. Jenom tady ještě v rychlosti, jaký je tady ten problém toho diskurzu. Už jsme to tady slyšeli, že tedy bavíme se tady o nějakém protahování těch správních řízení a povolování, jsme na chvostu celosvětových žebříčků a mimo jiné v důsledku toho rostou ceny bydlení. Jenže vlastně my si myslíme, že tohle je pouze jedna strana té mince. Rozhodně nechceme rozporovat, že dlouhé povolování a komplikovanost těch procesů je nějaký problém, ale není to vlastně, není to ten celek, není to komplexní odpověď na to, proč ta výstavba a proč ceny bytů tak rostou. Ta statistika, ze které se často vychází, tak vychází žebříčku Světové banky, ale ta vlastně také vychází pouze z určitých dílčích kritérií pro konkrétní typy staveb, čili nemůže sloužit jako nějaké komplexní hodnocení té situace. O čem už jsme také slyšeli, že často jsou zdržování obviňovány spolky, a to už jsme vlastně v roce 2018 se snažili ukázat, a myslím, že ukázali v naší analýze, kdo blokuje výstavbu, kterou najdete také na našem webu, která ukázala, že to tak není. Ta konkrétní procenta účasti spolku v řízeních vidíte na té prezentaci. Ještě nějaké mýty a fakta k té bytové výstavbě.
Říká se, že nestavíme, že stavíme málo. Já jsem si tady dovolil ukázat tabulku vycházející z dat Ministerstva pro místní rozvoj, která ukazuje, že počty zahájených a dokončených bytů v České republice soustavně rostou a v posledních třech letech, když tady tahle analýza MMR ještě neobsahovala rok 2019, ale tedy mezi lety 2016 a 2018 rostla ta výstavba ještě významněji než předtím. Co se týče zisků těch investorů, kteří vlastně tvoří ten motor té výstavby, tak víme, že ty zisky rostou rekordně v posledních letech. Central Group v roce 2017 zdvojnásobil svůj čistý zisk. Marže rostou, to víme z vyjádření Sekera Group. Zvýšil se počet investičních bytů až na 40%, přitom před dvěma lety to bylo pouhý 20%, to je zase vyjádření Ekospolu. Tahle data najdete v naší další analýze, která se týká právě bytové situace, opět na webu. Tady ještě zajímavé srovnání. Tohle je index cen bytů, který vidíte, já to možná ukážu tady, ono to není vidět, ale za poslední tři roky ten index cen bytových nemovitostí rostl nejrychleji. Když se vrátím na tu tabulku, vidíme, že v těch třech posledních letech se také nejvíce stavily byty. Takže to propojení růstu cen bytů a zablokované výstavby možná není tak jasné a explicitní, jak se o tom často mluví. A teďka už k té samotné analýze. Nějaké analýzy příčin zdržování, nebo které se věnovaly těm dlouhým procesům, už tady jsou. Jednu z nich udělala Deloitte v roce 2018, která se jmenovala délce procesu rezidenčních projektů v Praze. Další analýza pochází z pera ČVUT ve spolupráci s Headhand Architekti a Institutem plánování a rozvoje, která se také věnovala těm příčinám zdržování. Ovšem obě ty analýzy vlastně nepracují právě s nějakými empirickými kvantitativními podklady. A na to upozorňuje i třeba analýza otevřené společnosti, o které tady za chvíli uslyšíme, že ta data skutečně reálně chybí, což kritizovala i Legislativní rada vlády. A ještě má oblíbená sekce mýtů a faktů, která se týká zvýšení stavební produkce v posledních letech. Ta rostla meziročně loni o 8,9%. A také vzrostl počet vydaných stavebních povolení, konkrétně o 5,5%, a bylo realizováno dokonce o 34,2% více stavebních prací nebo zahájení stavebních prací. Rostly také vlastně celkový objem stavebních prací stavebních firem v roce 2018 o 10%. Ta analýza naše vycházela tedy z žádostí dle zákona o svobodném přístupu k informacím, kde jsme oslovili 46 stavebních úřadů statutárních měst a městských částí hlavního města Prahy, což jsou vlastně ty největší stavební úřady v České republice, položili jsme jim 10 otázek. A ukázalo se, že některé úřady ta data neevidují vůbec, některé úřady neevidují dlouhá řízení, která jsme si stanovili na delší než 24 měsíců, mluvím teď o územních řízeních. A 13 z nich, alespoň tedy jedno to dlouhé územní řízení za těch posledních 5 let, což byl vlastně, to byla součást toho našeho dotazníku nebo té naší otázky, tak v posledních 5 letech alespoň jedno to dlouhé územní řízení evidovali. Zajímavé vlastně ještě na tom je taky to, že z těch 19, kteří teda neevidovali vlastně systematicky ta data, tak byly 4 stavební úřady schopny vyčíslit, kolik by pořízení těch informací o příčinách zdržování stálo, ať už peněz, anebo hodin času pracovníků těch stavebních úřadů. Vidíme, že ty částky se různí. Já jsem tam ještě přidal do závorky počet obyvatelům těch měst, což ale evidentně nemusí být vlastně ten ukazatel, protože primárně se samozřejmě bude jednat o to, jaká je vlastně ta stavební činnost v tom daném městě. Ale vidíme, dal jsem tam takovou otázku do diskuze, že kdyby tedy Ministerstvo pro místní rozvoj se rozhodlo tuto analýzu pořídit, v porovnání s těmi komplexními náklady té rekodifikace, které se odhadují v řádech mnoha miliard, a je tady významné riziko, že ten nový stavební zákon nebude optimalizovaný a pravděpodobnost, že by byl v případě pořízení těch dat, je opravdu velmi vysoká, tak ty náklady se nám tak vysoké vlastně nezdají.
Napravo pak vidíte tabulku tady těch úřadů v počtech těch řízení, které trvaly déle než 24 měsíců. Opět je to různé. Nějaký klíč ohledně velikosti města jsme nebyli schopni úplně identifikovat v tom. Ale tady jsou tady ty příčiny vycházející z toho, co nám řekly ty stavební úřady. A vlastně téměř ve všech případech se to týkalo nějakých chyb v dokumentacích k tomu územnímu řízení. Chyběly tam různé věci, ať už stanoviska dotčených orgánů, posudky, odborné studie, souhlasy vlastníků dotčených nemovitostí a tak dále a tak dále. Nechám to tady ještě chvilku, abyste si to mohli projít, ale když tak ta prezentace, abych tady pak dál nezdržoval, tak prezentace bude, jak už bylo řečeno, na stránkách výboru. Toto je tedy nějaké stanovisko těch stavebních úřadů, že tedy často je chyba na straně toho žadatele, ale je třeba vzít v úvahu i to, že stavební úřad pravděpodobně sám od sebe neřekne, že nemá dostatečnou kapacitu nebo že je tam nějaký jiný problém, který může třeba stát na straně toho úřadu. Tady ještě, co nám poskytly úřady k počtu bezproblémových žádostí, opravdu to byla spíše mizivá procenta, většinou kolem 10% žádostí tady bylo bez nějakých problémů. Tady data opět o účasti spolků, trochu se to různí, ale v zásadě to je v souladu s tím, že nějaká přímá souvislost účasti spolků s tím protáhnutím toho řízení přes ty 2 roky vlastně tady z toho prokazatelná není. A tady další ještě tabulka, která se týkala podaných odvolání u těch dlouhých řízení. Tam opět je to různé. V některých případech ta odvolání mohla mít vliv na to protáhnutí, v některých ne. Samozřejmě je to chtělo by to nějakou podrobnější analýzu vlastně těch samotných řízení té konkrétní situace. No a ty závěry, já už jsem tedy částečně řekl, určitě z toho jasně vyplývá, že neexistují souvislá a souhrná data o počtu zdlouhavých řízeních a o příčinách těch zdlouhavých řízení. Ta zkrátka nemáme, nevíme je. Neexistují ani data, která by potvrzovala účelové združování ze strany občanských spolků. Naopak, ta data, která máme, ukazují, že příčina na straně občanských spolků za to zdržení není, pokud se bavíme o statistice. Některé z těch úřadů ovšem informace o dlouhých řízení zaznamenávají z vlastní iniciativy, jiné to nedělají vůbec, ale pokud už tedy nějaká data jsou u těch stavebních úřadů, pak poukazují právě spíše na ty chyby v žádostech, jak jsem už říkal. A zároveň, a to je podle mě dost zajímavé pro úvahu vlastně o získávání nějaké komplexní analýzy, tak některé úřady jsou ty informace schopny dohledat při navýšení finanční a časové kapacity. Takže tohle je podle nás jedním vlastně ze závěrů té naší analýzy, že tam je potenciál pro vytvoření komplexnějšího materiálu, který by pomohl vlastně tu přípravu vlastně nové legislativy optimalizovat skutečně. Ale samozřejmě musela by tady být zájem a politická vůle ze strany primárně Ministerstva pro místní rozvoj. Takže tohle jsou závěry, opět opakuji, že ta analýza je celkově na našem webu, najdete tam i nějaká legislativní doporučení od pana doktora Bernarda, který na té analýze s námi poměrně významně spolupracoval, takže budeme rádi, když se na ní podíváte, bude vás zajímat a doufám, že tohle je nějaký zajímavý výkop do těch diskuzí, které nás čekají, takže děkuji za pozornost. Děkuji také panu magistru Orcigerovi z Arniky.